Jo, takže čus, tady David a vítám vás u dnešního videjka. Možná se to nečekalo tohle videjko, ale je tady comeback. Proč jsem opustil tenhle kanál? Přišlo mi, že na to, kolik mám odběratelů, tak mám málo views a to byl ten méně důležitý důvod. Hlavní důvod byl ten, že jsem si myslel, že shorty mi budou kazit zhlédnutí na dlouhých videích. A proto jsem si založil další YouTube kanál. Ale na tom se mi vůbec nedařilo, takže jsem si založil další YouTube kanál a to se mi nedařilo už vůbec. Takže jsem se rozhodl, že se vrátím na tenhle kanál. Budu tady znova aktivně vydávat. Nechci to přehnat, tu aktivitu hned ze začátku, protože vždycky jsem si řekl, budu vydávat aktivně, několikrát do týdne třeba i. Ale nikdy mi to nevyšlo díl jak měsíc. A teďka bych fakt jako chtěl být konzistentní, takže nechci slibovat nic velkého, doufám, že bude video alespoň jednou za 2 týdny. A jestli už mi to dařilo plnit, tak možná bych i trošku zvětšil tu aktivitu videí, jestli se bude dařit. Asi budu končit se shortama a založím si nový kanál. Jako jenom pro shorty. A tak, teďka bych se vrhl na to, co mám v plánu. Upřímně, za tu dobu, co jsem naposledy na tom YouTube byl, se toho hodně změnilo, takže upřímně Bravko je celkem mrtvý už, takže Bravko asi vydávat nebudu. Ale na druhou stranu nechci se prostě vrátit jenom s tak nějakým videem, takže udělám 2 videa z Brawl Stars. A hned týden od vydání tohohle videa bude video z Brawl Stars. Extrémně najetý video. Bude to push stula na tier 50, nebo co tam je, už prostě na 1000 pohárků. Něco, na co jsme čekali hodně dlouho všichni, si myslím. A potom chci rovnou vydat další video z Brawl Stars, který bude, že už jsem utratil asi 100 000 korun, nebo kolik jsem tam teďka našetřil asi 150 000 korun, nebo něco takového, 300 gemů, extra moc PowerPoint, úplně všeho, všechno to utratím. A pravděpodobně to budou moje 2 poslední videa z Brawl Stars. Proč jsem se nechtěl vrátit jen tak prostě s nějakým videem po roce, víte, jako chápu asi. No nic, děkuji za sledování tohohle videa. Doufám, že tady ten kanál zase rozjedeme společně. A zatím čus.